Tak ahoj, já zdravím o, diváky a čtenáře Dramagu. Já se jmenuji Jitka a dneska jsem si tady připravila interview s výtvarnicí Alou Pliholovou. Ahoj, Alo. Ahoj. <laughs> a ty vlastně teď máš výstavu v Žitavě, mm -hmm. Violeš, Ševila. Mm -hmm. Co je to za výstavu? No, je to výstava mých prací zhruba za poslední rok až dva. S tím, že vlastně všechny ty věci jsou, i když některý vypadají třeba jako tisk, tak ne, všechno je nakreslené uh, s nebo tenkýma fixkama. Jsou to většinou nějaký moje snový, představový, fantazijní obrázky, buď to je to poskládané z nějakých jakoby, segmentů, anebo jsou to vlastně jednotlivé ty výjevy. Málo kdy je to úplná realita, většinou je to takový, jako když se vám něco promítne ze snu a vy to vy to nakreslíte, že to je takový vždycky jako třeba, že tomu chybí nohy nebo hlava nebo tak a já z toho poskládám pak ten obrázek. A jak vlastně pracuješ? Je to jako, že ta inspirace fakt přichází ze snu nebo je to sedneš si k prázdnému plátnu a co tě napadne, to na to plátno hodíš nebo odkud jakdy, ta inspirace? Jakdy, někdy to je tak, že třeba se ráno už zbudím a mám, nebo třeba pár dní přemýšlím nad něčím, že mám jako představu, ono to nikdy pak stejně nevypadá úplně přesně podle té představy, ale že mám představu toho, že vlastně něco nějak bude vypadat a začnu na tom pracovat, udělám si třeba skici a pak to přenesu třeba spíš u těch větších věcí to tak dělám a u těch věcí složených z těch segmentů spíš pracuju jako po kouskách a Postupně vlastně asi udělám jako linky jemný, základní a postupně do toho vlastně domalovávám ty věci, které v tom jako ožívají. <tějí> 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 uh, tak jo, uh, já bych se chtěla vrátit úplně na začátek do tvýho dětství. Uh, malovala jsi vlastně od jak živa? Je to... Je, je to výtvarno něco, co tě provází celoživotně? Jaká je ta cesta? No, já jsem měla nějaký malíře předky, takže u nás v rodině je celkem běžný, že vlastně každý si jako kčmárá. A mě docela nedávno došlo, že můj děd, mojí táta sbíral pivní tácky a fotky z vandrů. Ale byl to doma jako na, na zdi a na záchodě u nás doma. Byl takhle vylepený zdi až po strop těma pivníma táckama. A já si občas říkám, jestli to moje obrázky z toho jako nepramenějí. A pak jsme měli takhle jídelnu celou vylepenou těma fotkama z těch vandrů. A že já vlastně jako dělám to samý, jenom jako. Jenom ty obrázky jako vytvářím já, ale vlastně taky jako skládám. Jako zaplňuješ prázdný místa. A tak to je i tady, že jo? Tady není prostě holá zeď. Já jsem, já mám asi nějaký trošku horor vákuji, asi to je jako dědičný, no. <laughs> tak jo, a jak ta cesta tady od pivních tácků a, a fotek z vandrů, ta tvoje cesta, jak pokračovala dál vlastně, ty jsi vystudovala spoustu škol, tak můžeš nám... No já, říct, jsem... <laughs> já jsem četla, že jsi studovala povrchové, zušlechtování. Ono se tomu říká malířina. Vůbec nevím, co to, je. <laughs> to je odborný název. Vždycky ty školy s ní mají divný názvy a pak je to něco úplně jiného. Je to v Jablonci na střední škole, říká se tomu malířina, a vlastně to je povrchový zušlechtování materiálu. To znamená, že ty máš nějaký materiál a nějak ho povrchově okrášlíš. Takže jako nejčastěji se tam dělalo malování na sklo, ale my tím, že jsme měli mladého vlastně učitele, který taky by tvoří šperky. Jmenuje se Martin Pouza, dneska už je taky docela takový jako známý šperkář. A, a učí na univerzitě teďka tak on nás trošku ved i jako k takovému jako drobnému designu a právě si v tom najít jako ten svůj styl. A já v té době jsem vlastně ty svoje obrázky udělala první, jako asi dva. Pak mi to napádat usnula, pak jsem to začala zase dělat znova. Že jsem to měla s takovými jako přestávkama a tehdy jsem to i jako zakomponovávala ty hlavičky a ty tělíčka vlastně do těch šperků drobných. No. Takže to bylo docela fajn. Třeba, Takže to byly no, šp skleněné šperky. Byly to většinou jako bižuterie, že jsme to dělali z kovu, dělali jsme třeba smalty na kov nebo přihrádkový smalty, nebo jsme pak hodně, já jsem dělala maturitní práci z epoxidu, že jsem si vlastně udělala takový segmenty plastový, který jsem z barevných plastů, který se jako dali na suchý zip, se z toho dal vlastně ten šperk sestavit, jak ty chceš. No, takže tak jako... Tak, je no, furt, no, no a potom si pokračovala... Potom jsem šla do Prahy na dřevěný hračky na vožku, to, což mě taky vyhovuje, že mám takový trošičku dětinský někdy ty projevy. A to je v podstatě drobná truhlařina, ale zase to je o tom, že jako vytváříš nějaký malinký věci a z těch skládáš něco veselého, ale to bylo barevný. Pak jsem... A co tě motivovalo k téhle škole? Bylo jako... hmm, nedostala jsem se jiná. Ne, chtěla <laughs> jo. jsem tam, líbilo se mi to. Měla jsem jako samozřejmě vybranou nějakou vejšku, kam jsem se nedostala. Ono na ty umělecké vejšky se člověk dostává dva až tři roky. Takže já jsem potom vlastně, já jsem tam byla rok nebo dva a pak jsem šla vlastně do ústí na ty přírodní materiály, kam jsem jako chtěla původně. Jo. A tam jsem si pak udělala bakaláře a během toho bakaláře jsem byla ještě vlastně na stáži ve Finsku na designu což bylo skvělý, protože tam mají úžasný dílny úplně na všechno, takže si tam člověk ošahá vlastně materiály a, a zpracování, na který české školy nemají prachy. A pak jsem byla na magistru v Brně na FAVU na environmentu, no, což je nějaký koncept, ale to mi zase úplně tak jako nesedělo. Musela jsem to pak našroubovat, tu magisterskou práci v podstatě na, na street art, abych jako ten svůj výtvarný projev do toho mohla jako promítnout, no. <tějte> Takže tak. No, no, tak to je dlouhá cesta. A, teď, tak, a momentálně vlastně děláš co? Děláš výstavy? Malo Dělala si uh, ve, ve nad Sázavou výstavu? Ne, v Sázavě. Sázavě, Sázavě jo, přímo Sázavě. město Sázava. Tam jsem měla výstavu celý léto v bývalém kostele. Trošku, Některé ty obrázky jsou erotický malinko, ale... Ale nevyhodili mě o tom tať. Byly tam mě moc milí a líbilo se jim to, což mě potěžilo. A no, občas mám nějakou malou výstavu, někde v nějaký kavárně, já se vlastně neumím moc jako propagovat a neumím, neumím si ty výstavy moc domlouvat. Takže pak jako gen, vytvářím hromadu nějakého vizuálního materiálu, který se tak různě, jako to vidíš tady, všude je někde pověšený nějaký můj obrázek a mě to i baví třeba to hezky jako zarámovat a pak už to nejsem schopná jako propagovat nebo prodat. <laughs> Klasika. To, to tak bývá, no, že, jo, že umělci prostě nejsou ne. obchodníci, že jo, ty věnuješ se prostě ty tvorbě. No, a... No. a pak už mě to dál nezajímá, no. <laughs> jo. Uh, ty taky učíš. No, protože učíš vlastně... se neumím prodávat. <laughs> <laughs> no, ale učíš na základ, si učíš malé děti. Mm -hmm. A uh, jak učíš, jak vypadá tvoje hodina? No chaoticky jako všechno. <laughs> Většinou mám spoustu různých jako, já, materiálů. Jako prostě, uh. Já když si to představím, tak já bych se snažila třeba dětem předat to, aby se nebáli projevit no. to, je to, co tak, jsou. Že, Je to tak, že spousta lidí i v našem věku má velký problém s tím nakreslit blbej domeček. Protože někde jim nějaká paní učitelka řekla, že kreslej hnusně. Mně to, že někdo kreslí hnusně, vůbec nevadí. Já se vlastně, protože dneska je to i o tom, že jako pokud chceš něco vytvořit a nejseš umělec, tak to zadáš do umělé inteligence a máš to za dvě minuty, když tam zadáš správný slova a správně to formuluješ. A vlastně to je jako i, i, když jenom pracujeme s papírem a tuškou, tak bychom měli pracovat s tou fantazí a tou kreativitou. Že vlastně jako nejde o to, jestli ty děti umějí nebo neumějí kreslit. Já, pod nich, já jim dám jedničku, když budou celou hodinu pracovat když se prostě pokusejí o to, aby jako to, co zvládnou, udělali. Takže já i když jim připravu předlohy, tak jim připravím jako víc možností, protože jsou děti, které jsou talentovaní, jako děje na zušku, a jsou děti, které jsou nešikovné nebo nemají den, to úplně stačí to zná každý z nás. A vlastně jako ty děti potom se strašně rychle jako zaseknou, když se, když člověk, i, se, i mně se podaří občas něco plácnout. A, a, pak to musím strašně, a pak si teda dávám fakt pozor, abych třeba před tím daným dítěte, abych s ním jako pracovala, věnovala se. Abych vlastně jako to nějak jako, uh, abych jim to fakt neznechutila. To je vlastně jako podle mého úkol, jako <laughs> učitele na základce výtvarky je, aby jako tu kreativitu nezabil. To je celý. Hezký. Hezký. Tak jo, já ještě jsem se chtěla zeptat tady na ten prostor, kde jsme. My jsme v Argonautu. My jsme v Argonautu a to je takový jako ostrůvek speciální v tom Liberci. Dost. O, jak se tady ocitla, nebo řekni nám něco o Argonautu, co má vlastně, co, co, se tady děje všechno. Argonaut je už vlastně na třetím, třetím místě. Třetím, nebo třetím. <laughs> a s tím, že první prostor to vlastně měli kluci někde v rumunské ulici ve sklepě, bylo to celý mokrý, než to tam půl roku elektrika. A, a první party se dělala při svíčkách, pak to bylo v tiskárnách, kde vlastně ten prostor byl jako víceméně zadarmo, ale uh, ve chvíli, kdy se ty tiskárny začaly představovat, tak se začal schajet jiný prostor a sehnal se tenhle, což je nějaká stará fabrička prostě pronajatá, skládáme se na ten nájem a Argonaut vlastně funguje tak, že dole je dílna, k tomu vlastně tady se jako občas pořádá nějaká kulturní akce, která vlastně jako pomáhá zaplatit ten nájem za ten dům, protože samozřejmě dům patří soukromému majiteli, který zvedal nájem, ten nájem se prostě musí uplatit, musí se uplatit elektrika a tak, takže vlastně dole je ten prostor, jakoby kde je dílna, která se občas mění na uh, dancing floor. <laughs> a nebo jsou tam nějaké prostě akce. Občas, dvakrát za rok se dělá vlastně festival uh, s výstavou, kam vlastně můžou i lidi zvenku přinést svoje obrazy, vystavit se tady všude v tom prostoru. A nahoře jsou vlastně uh, místnosti, které si pronajímají jednotlivě lidi. Já mám tuhle, protože jsou tady kamna které jsem si teda udělala díru s bíječkou do zdi do kovína, abych ty kamna tady mohla, mít, to se taky nesmí. <laughs> ty, ty. <laughs> ne, tak Argonaut, mě se na něm hrozně líbí vlastně to, že je to takový jako nezávislý, svobodný ostrov. Není to, není to žádná instituce, je to fakt o tom, že to je prostě skupina přátel, že vlastně je to zase navázaný na další kamarády a funguje to fakt jako Nejvíc jako na, na známých. Na tom, že sice jsem tady někde v objeví někdo prostě z Prahy, taky z Německa, občas, že tam se lidi, ale je to o tom, že jim o tom řekli jejich kamarádi a vzali je sem. Že jako má to třeba jako Facebookové stránky, Instagram, už to začíná být docela známý, ale pořád se to jako točí kolem nějaké jako subkultury, komunity, jako lidí za který jsou napojeni další lidi a zase to takový jako, pro mě je to bezpečný a přátelský prostředí. No jo, hmm. moc uh, Já jsem se ti chtěla ještě zeptat, jak vlastně, jestli nějak reflektuješ jako Liberec jako město a jeho přístup uh, výtvarný Kulta. umění nebo k nějaký podpoře. Já tím, že faktují. se nejsem schopná prodat, tak, uh, tak vlastně nevím, protože určitě jsou nějaké uh, dotace a granty, jo, které se dá jo. žádat, ale bohužel by to musel jo, dělat někdo. Z... Já, já já jsem otázka. jako klasický uh, člověk, já bych třeba vlastně jako nějakého manažera. Ono běžně na západě se to tak dělám, třeba kamarády, jako jak jsem dělala tu stáž ve Finsku, tak, tak mám kamarády, který jako v cizině třeba něco dělají a Takhle to tam funguje. Tady to není moc zvykem a vlastně ty lidi na to moc nejsou. Takže nevím, ale jako, no, asi nejsme úplně tak liberty, se vždycky říkalo, město sportujících inženýrů, že jo. Takže si myslím, že asi jsou města, které jsou kulturnější. Je to i hodně daný tím, že jsme v těch sudetech a ta. A to obyvatelstvo je tady vlastně jako všechno náplava. Strašně jako málo lidí tady je původních. A ono to má na tu kulturu vliv, protože vlastně nemáme folklor, nemáme jako zvyky, nemáme tradice. A ono, ta kultura na to je strašně napojená. Jo. Pravda. Já jsem tomu psala teda diplomku, no. Takže to proto to vím. <laughs> Takže si to můžeme přečíst. A, jo, no, to nevím, kde to je, no. Někde na půdě. <laughs> jo. A... Uh, máš nějaký typy tady pro diváky a čtenáře na nějaký svoje oblíbené místa v Liberci? Nemusí to, by, nemusí to souviset s kulturou, prostě takový jako... Já mám ráda... Když by přijel kámoš, tak... Kam no zů... úplně nejlepší v zimě je, když je sníh, tak si vzít sánky, vyjet autobusem na Maliník a si to dolů až do Liberce. To je úplně nejlepší zážitek. To dělám s všem pražákům, když je čas. Ale, ale, s tím sněhem je to poslední roky horší. Já mám fakt ráda ty jezerky, že jsme prostě, že to máme jako pár kroků. Já bydlím vlastně v, v Ruprechtici, nebo na hranici Ruprechtic a Lidáků. Mám to 20 minut na lesák a je to lesní koupaliště. A je to jako, taková tak lidná zóna, že vlastně člověk je ve městě a zároveň je v tom lese. A to je vlastně to, co mě na tom jako baví. Takový, jakože dojdeš fakt pěšky. Či máš všechny výdobytky města. Dojdeš do centra pěšky, ale zároveň dojdeš pěšky na českou chalupu. Jo, prostě. jo. A v podstatě to není jako. Na, na, já to mám na libereckou výšinu stejně daleko jako do azylu na pivo. <laughs> jo. Tak jo, a mám ještě poslední otázku. Máš nějaký životní moto nebo něco, co ti třeba někdy někdo řekl? A utkvilo ti to v hlavě? Nebo co jsi někde přečetla? Ne, kamarád mi Nebo co jsi říká... sama vymyslela? Ne, kamarád mi říká, ale no neser, ale... <laughs> to, to, to není ono, to není ono, Něco jako, já nevím, třeba když se ti něco nepovede, nebo se necítíš dobře, co ti jako pomůže? Mm -mm, no to ne, já mám děti a musím vstát. <laughs> <laughs> jo, jo. <laughs> Takže tak ono, jo. to je ten největší motor života, že no. <laughs> <laughs> Tak jo, tak moc děkuju.